Ahoj, vítám vás u nového videa a jelikož mám mokré vlasy, co jiného bychom dělali, než opět vlnili vlasy přes noc bez tepelné úpravy. Mě prostě v tomto tématu videí ani ty krátké vlasy nezastaví. Jdeme na to! Vlny přes noc už jsme dělali několikrát a ten seznam už je poměrně dlouhý, takže si beru tahák. Už jsme vlnili vlasy přes magické natáčky, lokny přes šátek, 2 verze vln přes ponožky, látkové gumičky, silikonové hříbky, sportovní látkovou čelenku a vlny přes pásek od županu. 8 variant a teď si přidáme 9. a tentokrát to budou natáčky takovéto. Princip těchto natáček je úplně jednoduchý a úplně stejný, jako když jsme dělali vlny přes magické natáčky. Tehdy to byly ve výsledku takové prstínky, teď jsou to vlny a la trojkulma, uvidíme, jak to dopadne. A princip je úplně jednoduchý. Je to jenom tunel, do kterého navlečete tady ten háček. Takže navlečeme to tam. Do toho háčku dáme pramen vlasu a tu natáčku přetáhneme na vlasy. Úplně jednoduchý postup. Já si jdu teda vlasy rozčesat, dám tam i trochu tužidla a jdeme na to. Tužidlo by teda bylo a já si jednoduše oddělím první pramen a jdeme na to. Takže tak, zahákneme háček, já to mám zase přes ruku. Tak, zaháknu to a protáhneme natáčku. A je to. A tak to budeme postupovat. Uděláme celou hlavu. Druhý pramen jenom zase zahákneme. Zaháček. Prekérní situace, ale to vyřešíme a jdeme dál. Háček se mi rozdělil už asi po 5. z těch pár natáček, co jsem na tu hlavu dala. A toto je co? No, takže nic moc. Mám mírný problém, mám poslední 3 natáčky a ještě část vlasů, takže pokud máte husté vlasy, doporučuji koupit rovnou 2 balení natáček. Kolik jsem těch natáček vlastně měla? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 natáček. Takže rovnou bych doporučila koupit 2 balení. Hold, já tady ty spodní vlasy navlněné mít nebudu. Nebo budu. Mám hotovo a víte, jak si připadám. Viděli jste příšerky SRO, taková ta fialová, jednooká medúza s těma hadama místo vlasu. Tak přesně tak si teď připadám a já mám i tu fialovou mikinu. Takže tady se to sešlo úplně nádherně, teda nemůžu si vybavit, jak se jmenuje. Takže pokud vy si vybavujete, jak se jmenovala, tak dolů komentáře jsou vaše, ale je to zase něco na mě. Takže nádhera a nezbývá nic jiného, než si jít lehnout a já se přihlásím ráno, sundáme to a uvidíme, jak to dopadlo. Takže dobrou noc, pa. A few hours later. Dobré ráno, jsem zpátky a jen bych chtěla říct, že tohle nejsou natáčky. Tohle je mučící nástroj a já se nemůžu dočkat, až to sundám. Takže jdeme na to, abychom viděli, jestli to za to stálo a nebo ne. No vlny to rozhodně dělá, to se musí nechat. Ale spát se s těma natáčkama opravdu nedá, celou noc jsem si pořád podkládala hlavu. Toto je ta jedna, co tam nemá být, co tam nepatří. A pořád jsem si podkládala hlavu, nedalo se s tím vůbec spát, byla to katastrofa. Ale vlny to udělalo, to se tomu musí nechat. Ale co já teď s tím mám udělat, abych nevypadala jako pudl? Na delších vlasech to určitě bude vypadat líp. A já to jdu trochu nějak spacifikovat. Asi lepší, malinko si to sedlo, ale pořád si připadám jako pudl, takže rozhodně s dlouhýma vlasama to bude vypadat líp, než
je tady takto, ale funguje to se tomu musí nechat. Co bych jenom chtěla říct, pokud si to budete pořizovat, tak 12 natáček je opravdu málo, takže alespoň 2 balení. A co se týká toho háčku, ten si prostě budete muset slepit, protože pokaždé, když jsem se snažila to protáhnout tou natáčkou, tím tunýlkem, tak se to rozpojilo. Takže vždycky jsem to potom musela poposunout tu natáčku a stáhnout to tady jenom za tu krátkou část. U těchto natáček je fajn, že ty vlny jsou stejné po celé délce vlasu. Když byste si zapletli copy, tak ty vlny jsou jiné u kořínku, u konečku, tak to máte rovnoměrné po celé délce. Takže v tomto je to fajn, ale spát se s tím opravdu nedá. Tím pádem bych měla hotovo, vypadám jako ovečka a ještě to půjdu doupravit, protože tady ty vlnky nahoře tam opravdu nechci, takže už vám poděkuju, že jste se dívali, že jste tady se mnou vydrželi, budu ráda za každý like, komentář i odběr, za každou zpětnou vazbu, dejte mi vědět, jestli jste tady ty natáčky vyzkoušeli nebo se chystáte a já se budu těšit příště u dalšího videa, tak se mějte hezky. Ahoj!